Pokrok v transprávech zní dobře. Jak ale konkrétně zlepší náš život? V poslední době se u nás konečně začalo na politické úrovni mluvit o zrušení sterilizací a operací jako podmínce pro změnu dokladu. Tímto směrem jde vývoj prakticky v celém západním světě. V některých zemích stačí lékařská diagnóza, v jiných už funguje takzvaný princip sebeurčení, kdy stačí prohlášení dané dospělé osoby. U nás si zřejmě na změnu zákona ještě počkáme, ale co by vlastně taková změna konkrétně přinesla? Jak by nám změna zákona ulehčila život? Proces změny dokladů je v současné době pro české trans lidi zbytečně zdlouhavý a neúměrně náročný. Kdyby operace přestala být nutnou podmínkou, všechny trans osoby bez rozdílu by měly možnost změnit si jméno, rod a rodné číslo mnohem dříve. Operaci by pak podstoupili jen ti nebo ty, kdo ji doopravdy chtějí. Co by to znamenalo pro trans lidi a rodičovství? Téma trans rodičů vyvolává silné emoce. A mnoho z nás ale děti chce. Už tak máme omezené možnosti z různých biologických důvodů. Povinné sterilizace jsou potom další překážka navíc. A zrušení této podmínky by nám dalo mnohem lepší možnosti, jak plánovat a zakládat rodiny, aniž bychom museli odkládat úřední změnu dokladů. Jaký vliv to bude mít na společnost jako celek? V zemích, kde je úřední tranzice jednodušší, se tento přístup osvědčil. Trans lidem zvyšuje kvalitu života a na zbytek společnosti nemá žádný negativní vliv. Kritici se někdy obávají zneužívání této možnosti, ale to se v praxi nepotvrzuje. Naopak, dostupnější tranzice bývá úlevou třeba pro zdravotnický systém, protože probíhá méně těchto zákroků.